Dobrý den, pane Janír. Dobrý den, pane Tlustý. Tak vrchní organizátor ode mě chce, aby jsme se tady hezky pohádali. No. Slovo hezky znamená hodně. A na začátek, když si čtu ten váš text, tak tam v něm nenacházím nic, na čem by to šlo. Jsou tady spíš věci obdivuhodné. Že se odvažujete napsat, já to radši přečtu, za dohledu sovětských důstojníků a s pomocí funkcionářů Socialistického svazu mládeže zrežírují 17. listopad brutální policejní zásah proti studentům. Ludvík Zivčák zahraje mrtvého studenta. A teď budu pokračovat. Drahomíra Dražská zprávu odtelefonuje Petru Úlovi a revoluce je na světě. Oni mlátí a zabíjejí naše děti. To je zlom, který do ulic konečně vytáhne statisíce. No, ještě tady násilnému potlačení je předem zabráněno Sověty. Jo, no, to je strašný. Kdo prožil oslavy 17. listopadu rozsáhle, myslím, že kdybychom tohle někde přečetli na nějakém tom oslavném shromáždění, jak nás vyvedou. Jo? Tady je hned několik disidentských, tohle z vás totiž dělá dnešního disidenta, nejenom tehdejšího, tady je několik disidentských pravd. Já nepochybuji o tom, že jsou to pravdy. Jo? Já si taky myslím, že to zrežírovali, ty, co tady píšete, a taky si myslím, že byl uměle vytvořen dojem, že národ se vzepěl. No, tak on se fakticky vzepěl. No, on se potom vzepěl, no, ale na začátku bylo to... Bylo potřeba mu pomoct. Bylo mu pomoženo. No. Ale já myslím, že to je takový hezký východisko, jak bychom mohli být v souladu s dnešní propagandou. Takže národ se vzepěl, to nespochybňujeme, a bylo mu pomoženo tak, jak vy tady píšete. A aby se proti tomu nepostavila tehdejší moc, tak tomu zabránil sám Sovětský svaz. Pro dnešní bojovníky s Ruskem taky strašná věta, ale taky pravdivá. No, oni jsou ty 90. léta, nebo řekněme ten konec 80. spíš teda, právě z toho pohledu velice zajímavý a musím říct, že velice nepřehledný, ačkoliv jsem se už trošku snažil v tom něco rešeržovat. Tak z dnešního pohledu je to úplně vyloučený, protože z dnešního pohledu prostě na jedné straně stojí ta dobrá demokratická Amerika, která šíří tu demokracii do světa, a na druhé straně stojí ta Putinova diktatura ruská, která je agresivní a snaží se aby jsme byli a jim, tak budeme říkat, dneska už by tomu nezabránili. Já mluvím o tom dnešním pohledu a z tohohle, nebo o té dnešní propagandě. A z toho pohledu je ta představa toho, že v tom konci 80. let spolu velice spolupracovali, že celý ten rozpad toho sovětského bloku byl v dohodě, v koordinaci přímo mezi Sovětama, mezi Američanama, nebo úplně až teda do té úrovně ve spolupráci KGB a CIA, že jo. Tak to jsou věci, které jsou z dnešního pohledu dost těžko představitelné. Ten, já bych řekl, třeba ten prognostický ústav je taková docela klíčová instituce, která vlastně vytvářela, to bylo vlastně takový oficiálně disidentní instituce v rámci toho reálného socialismu, která si mohla dovolit velmi kritický, zásadně kritický postoje a výstupy a tak dál. No jo, právě protože měla lepší krytí nebo vyšší krytí, než byl ten domácí režim, jo, nebo než byla ta domácí nomenklatura. A tam je právě zajímavý to napojení na obě strany, že jo, tam je zajímavý to napojení jednak na ten Sovětský svaz, Walter Komárek, který je teda evidentně, jako má velice silnou pozici
s podporou toho Sovětského svazu a zároveň je tam velice intenzivní napojení na ty neoliberály, na ty americký neoliberální ekonomy, který potom nakonec teda to celý, nebo tahle ta část to potom celý přesune teda tímhletím neoliberálním směrem. Ale tohle to prostě to v jednom okamžiku to propojení na obě strany i vypadá z dnešního pohledu jako velmi nepravděpodobný. A přesto píšete, že to tak bylo. No ale jo, no to já smekám. To nemusíte směkat před tím, že to já píšu, ale když to začnete odvaha, hledat, to je odvaha, když no. O tom začnete hledat a rešeržovat, tak to je prostě závěr, ke kterému dospějete. Já takhle, jak povídáte, tak se pokouším vzpomenout na autentický situace a zážitky z té doby. No. A vybavuje se mi několik rozhovorů, který k tomu něco říkají. Tak v jedné velké zemi ve světě, ne v Rusku, se mě ptali, jak to, že se Československo rozdělilo bez války, když všechna ostatní rozdělování byla konfliktní, Miss Jugoslávie. A já jsem mu tehdy řekl, že to bylo bez, vy se taky tady tomu věnujete, že to bezkonfliktní bylo proto, že iniciativní krok k tomu odchodu dali ti, to jest Slovensko, kteří desetiletí přijímali peníze z té druhé části. Dneska, když se podíváte třeba do Barcelony, tak tam se chtějí oddělit od Španělska ti, co přispívají zbytku Španělska. V případě dělení Československa chtěli odejít ti, co přijímali, a ti, co to platili, řekli, budiš. To je můj zjednodušený pohled na to, že proto tam nedošlo k žádnému konfliktu, protože vlastně obě dvě strany to vítali. Slováci to vítali z důvodů, řekl bych, více emotivních, jako symbol nezávislého státu, konečně se dočkají svého vlastního státního útvaru, takže tam to bylo hodně emotivní podle mého přesvědčení a česká strana to brala. No tak chtějí odejít ty, kterým posíláme peníze, tak ať jdou. A proto to proběhlo bez války. Tak to byl jeden rozhovor s tím zahraničním expertem. A druhý byl, proč vy tomu říkáte revoluce? Tomu 17. listopadu 89. A to hodně souvisí s tím, co vy píšete. Tak cizinec se ptal, a já jsem teda mu neuměl to vyvrátit, já jsem to bral jako fakt daný z hůry, všichni tomu říkáme, sametová revoluce, byla to revoluce. A on se začal ptát a říkal, tak podívejte, když tomu říkáte revoluce, tak napřed byly nějaký pouliční boje, byly skoro něco jak náznak občanské války, nebyly. Zavírali se předchozí představitelé moci, houfně zavírali, natož pak, aby se nějak víc perzekovali. Ne, nezavírali. Pár výjimečných případů ano, ale masově ne. Konfiskovali se té bývalé moci, těm bývalým moci pánů majetky? Nekonfiskovali. Pak se mě ještě někdo jiný ptal, byla měnová reforma? To by taky byl příznak revoluce. Nebyla. No, trošku. A když nic z toho nebylo, tak... Proč mluvit o revoluci? Nic podstatného se nestalo, nikomu se nic velkého nestalo, nikomu se nesebralo. To není žádná revoluce, to bylo mírové předání moci jedně k druhým a velmi pravděpodobně motivováno tím, že se necítili ohroženi a viděli v tom procesu i svoji budoucnost. To je zajímavé. I ty, co přicházeli o moc, zjevně viděli v tom, co přichází, příležitost i pro sebe a vlastně dohody, které byly udělány mezi nastupující politickou reprezentací vedenou panem prezidentem Havlem a těmi odcházejícími komunisty, pak už leco vysvětlují. Že? Pak už je jasné, proč federální shromáždění, to je jinak taky nepochopitelná věc, jak to, že komunistické federální shromáždění jednohlasně zvolilo disidenta Havla prezidentem. To by taky mělo leckomu trknout, že je to nějaké zvláštní. No tak my vědci, teď budu říkat, nepleteme se do politiky, tam odsud by nás vyhnali, tak my vědci si myslíme, ano, bylo to iniciováno, nikomu se nic strašného nestalo, byla to i příležitost pro ty odcházející a tak to vlastně všechno hladce proběhlo a teď zpětně to leckdo kritizuje.
No, to jste teď nakousnul dvě takový docela obsáhlý témata hned. To jedno je to rozdělení země. A to, co vlastně je to, jak to podáváte, nebo jak jste to podal, to je, já bych řekl, protože já jsem sice kmenový Pražák, jako z od mládí a tak dál, ale díky tomu, že už dlouhou dobu žiju venku, tak to vidím trošičku zvenku. A tak já bych řekl, že tohle je taková ta opravdu pražská perspektiva. Jo. A jednak ty Slováci, tak ten to první třeba, co bych trochu relativizoval, je, že ty Slováci emotivně chtěli se osamostatnit a tak dál. No jo, v každém okamžiku všechny výzkumy veřejného mínění, které se dělaly na obou stranách, jak v Čechách, tak na Slovensku, byla evidentně většina lidí proti rozdělení a byla pro zachování země. Pak ta vaše relativizace říká, ty, co vládli, to tak, měli jako program, tak, kterým no, chtěli zaujmout. Jako program, no. Takže já bych řekl, že jeden z těch, nebo kdybych já dostal tu otázku takhle položenou, tak bych řekl, že v prvním řadě to nebyl konflikt mezi Čechama a Slovákama, že to byl, když už teda, tak to byl konflikt mezi nějakou vrstvou politickou nebo nějakým politické reprezentace. Politické reprezentace a nikoli konflikt dvou národů. To já s váma souhlasím, no, to asi ano. A druhý moment, který bych k tomu doplnil, je, že to vlastní rozhodnutí o tom rozdělení nepochází z té slovenské strany, to je Klaus. To je ten Mečiar a celá tahle delegace na těch jednáních, to bylo jistě velmi fantastický představy o tom, jak by se to mělo vyvíjet a jak by to mělo vypadat a tak dál. Nereální představy, ale nicméně to se dá pořád ještě vidět jako blafování, ale to definitivní rozhodnutí o tom, že teda tu zemi rozdělíme, to se toho chytil v tom okamžiku Klaus a ten je ten. A to vycházíte ze studia nějakých domových dokumentů, protože já jsem v té době nebyl v politice ještě, nebo vstupoval jsem do ní teprve. A to, co tady říkám, i tehdy jsem říkal, byl, nazvu to přesně, dojem vzniklý z médií. A když si vzpomenete na pojem dvojdomek a snahu předsedy české vlády to nějak zmírnit, tak já jsem vždycky vycházel z toho a nikdy jsem o tom nepochyboval, že ta síla primárně přišla ze Slovenska. Vy říkáte opak, já tomu nemám žádné poznatky. Já bych to neřekl, takže já říkám opak. Já bych to viděl tak, že to je prostě politika dovnitř, že jo, pro populistická politika pro vlastní voliče, že jo. Tohle hraní si s tím a až po takový docela opravdu jako absurdní požadavky, že to bude konfederace, ale že každá z těch zemí bude mít svoji vlastní subjektivitu v zahraniční politice a tak dál. Ale tam ty dvě věci, které v tom, nebo ta jedna podstatná věc, která v tom hraje roli, je ta privatizace, protože ty Klausovy představy privatizace nebo ty představy české strany, abych to takže neperzofinikoval. Váš poznatek je, že se rozešla Mečiarova a Klausova představa o postupu privatizace. Byl ten základ toho, proč Klaus byl ochotnej využít jako záminky tohoto deklarovaného nacionalismu a podmínek, který klade ta slovenská strana k tomu definitivnímu rozhodnutí. A když se mě ptáte, odkud to mám, nebo odkud to pochází, tak oni jsou v podstatě, nebo já jsem dal dohromady, protože už jsem s někým o tom po internetu diskutoval,
tak jsem si dal dohromady ty zdroje, které k tomu jsou. Tak jeden je samozřejmě Petr Pithar. A ta věta od něj zní: Mečiar byl zlým duchem soužití, ale tím pravým strůjcem rozchodu se stal přece Václav Klaus, vzal totiž po volbách Mečiara pohotově za slovo. To je svědectví Pitharta, který byl u toho. To je ale někde mezi těma našima tvrzeníma, jo? Já si tu vaši větu půjčím, přečtu ještě jednou. To není moje, to je Pithartova. Potom je ze slovenské strany Robert Kotián, který u toho byl, a to je docela zajímavá ta věta. Jedná se o té větě o rozdělení. Jo? My jsme ju nikdy nepovědali, lebo jsme se na to nepřipravovali, ale povědala ju česká strana, pán Klaus. Myslím, že český politici už mali hotový materiál půl roku alebo rok před tím, ako jsme se neskôr dozvěděli. To je Robert Kotián. Můžete přečíst ještě jednou Pitharta? Ten kontext je polemika s někým, jo? Takže to odpovídá jako repliku. No. Mečiar byl zlým duchem soužití, ano. Ale tím pravým strůjcem rozchodu se stal přece Václav Klaus. Vzal totiž po volbách Mečiara pohotově za slovo. No, ale já vám teďko skočím do řeči, protože v této větě podle mě přímo výzva pro kompromis mezi tím, co říkáte vy a já, protože ta věta říká, že ta iniciativa, to znamená ten zlej duch, který začal napadat společný stát, byl nepochybně Mečiar. V tom se shodujeme. Jo, to znamená, jak to říct, kdybychom mluvili o rozvodu, tak ten, kdo si začal první stěžovat, byla slovenská strana. A vy jenom říkáte, že pak to na základě těchto stížností už vzala do rukou česká strana a vyhověla tomu partnerovi, který se chtěl rozvést. To já bych nerozporoval, to tak klidně mohlo být a nepřipadá mi na tom ani nic zlého pro českou stranu, prostě pokud při rozvodu se, nevím jak to říct, nenalézá dobro ve vašem vztahu ta druhá strana a začne vám něco vyčítat, že vy dospějete k závěru, no tak co se dá dělat, tak se rozejdeme. Mně to připadá úplně normální, běžné, a že se to děje i při rozpadu státu, když se to děje běžně mezi tisíci manželstvíma, co by se to nestalo tam. Jo? Mně to připadá, že to je kompromis toho výkladu, že to vlastně umožňuje i to, co jsem já tenkrát vnímal jako pravdivý. Chtěli jít, nechtěli naše peníze, nechali jsme je odejít. A že pak někdo víc nebo míň to organizoval a dělal ty smlouvy a připravoval, no to už je ta realizační fáze, ale rozhodující je přeci, kdy se zrodila ta myšlenka, tak tohle manželství dál fungovat nebude. No, tak jako viděno zvenku samozřejmě teda to byly ty Slováci, ale já jsem ještě k jedné té formulaci vaší, když říkáte mi, ty o ty české peníze nestojíme, no jo, tak na tom Slovensku byla ta propaganda taková, že naopak Slováci doplácejí na Čechy. To znamená, jim tam říkali. No, oni o tom byli přesvědčeni a já nejsem vůbec ochotný zaujímat nějaký názor v tom, jo, jestli Češi... Já zcela souhlasím s vaší opravou, to jsem říkal já. Jsem to říkal globálně, jako když se to týká každého Slováka na slovenském venkově. No. Vy máte určitě pravdu, ve skutečnosti ten rozvod způsobilo, já odhaduju, 10 slovenských politiků. Možná jich bylo 20, ale byla to opravdu jenom ta politická reprezentace, která si navíc toho udělala snadný program politický, protože populistických, to jsou prostě typicky populistické jako programy, ty jsou orientované na to, aby pokud možno co nejvíc lidí neinformovaných oslovili. A když rozmícháte vášně, oni nám dávají málo, nebo dokonce my jim dáváme víc, oni nás nemají rádi, že jo, ty tradiční pojem o Češích se na Slovensku mluvilo jako o Čehůnoch, to znamená nových vládcích, jakými byli Hunové, že jo, Slováci byli po staletí vlastně v pravým slovem v porobě Maďarů, tak ano, já si to umím představit, že to je krásné politické téma
pro 10-20 lidí najednou vylítnou nahoru preference, jsou populární, pečujou o slovenský lid. A no. Pak to bylo provedeno a dneska, kdyby se udělal ten průzkum, to by bylo docela zajímavý vidět. Co odhadujete, kdyby dneska na Slovensku udělali průzkum a tam se jich ptali, bylo správně, že jsme se rozdělili? Já myslím, že i v Čechách, i na Slovensku by asi většina lidí řekla, že to nebylo, nebo ne, to dneska už asi ne. Dneska už se smířili v obě dvě strany s tím, že holt takhle to dopadlo a nakonec jsme nejlepší kamarádi a tak dále, ale já bych ještě se vrátil k tomuhle tomu, k té pražské perspektivě. Ono to na tom Slovensku má tradici, nebo ten problém prostě je v podstatě od založení republiky, že jo? Od toho roku 18 opakovaně dochází k tomu, že prostě Češi, bych řekl teda Pražáci, prostě to vidějí tak, že to všecko je jejich a oni to všecko mají pod kontrolou a ty tam nemají do toho moc co mluvit a tak dále. To je problém, který se opakuje. Mm-hmm. Který se prostě těch rozpadů anebo prostě těchhle z těch tendencí toho, že to Slovensko teda za těchto podmínek s Čechama nechce, to se, toho je celá řada v té historii, že je... A vlastně to slovenský národní povstání v tom 44. roce je takový až překvapivý, protože to je vyslovení se pro Československo, pro soužití s těma Čechama, teda v jedné zemi. Ale ovšem za nějakých podmínek toho, že to budou dva rovnoprávní národy, což se nikdy nepodařilo. Já se teďko pokouším najít, ale nenajdu to, ale vy si to budete pamatovat lépe než já. Vy tam píšete další velice zajímavou vzpomínku nebo fakt, přesně řečeno, a to jest, že o kuponové privatizaci se hovořilo v kruzích ekonomů za hlubokého socialismu v dobách husákovského socialismu. To já považuji za přímo šokující zjištění, prostě proto, že z kuponové privatizace se stal takovej čert kapitalismu, bych to nazval, jako symbol toho strašného kapitalismu, co to vymysleli hroznýho. A moc se nedaří lidem vysvětlit, že to vlastně byla metoda čistě motivovaná snahou z národa udělat ty kapitalisty, to znamená rozdat ten společný majetek lidem tak, aby s ním začali nakládat. A že teda to, co dneska se traduje jako námitka ideologická, že to bylo nelidové a kapitalistické a že většina lidí byla dokonce okradená, to všechno jsou úplně nesmysly. Tam chybí jedno vysvětlení, že ty lidi to nepochopili, neměli zájem o to být spoluvlastníkama společností, být akcionářema, já pak tomu řeknu jednu vzpomínku. Když přes ty kuponové knížky tu příležitost dostali, a to je nepochybný, mohli být těma akcionářema a mohli do dneška spravovat své akcie a z nich mít dividendy, tak naprostá většina lidí skočila na výměnu investice za hotové peníze, to znamená prodali to investičním fondům. Ano, může být diskuze o tom, jestli se jim to mělo dovolit, aby to všechno prodali, ale chránit lidi proti jejich vlastním rozhodnutí, to považuji za diskutabilní. No a ty následky, které jsou dneska takhle ideologicky převracené, vznikly proto, že většina to prodala. Že prostě většina lidí vyměnila akcie za hotové peníze, dala to fondům a dneska si stěžujou na to, že dostali málo, že měli dostat víc. A já teď řeknu tu vzpomínku, to už řeknu, kde bylo, to bylo v Londýně. Tam s jedním bankovním expertem jsem vedl diskuzi na téma právě kuponová privatizace a on se mě někdy, to muselo být v průběhu kuponové privatizace, ptal, jak to dopadne. A já jsem mu neuměl odpovědět. Já jsem říkal, nevím, já vám jenom můžu popsat, jak to probíhá. Lidi koupili kuponové knížky, ve vlnách jsou nabízeny akcie, prostě ten mechanismus, tam, kde bude velký zájem, budou drahé akcie a tak dále. Jak to dopadne, co tím, na co se mě to ptáte? A on říkal, no kolik jich zbyde? Kolik,
kolik třeba za 2 roky, až to skončí, kolik zbyde těch akcionářů. Říkal, netuším. A on říkal, no tak se pojďme podívat, tak tušíte, kolik je podíl lidí vlastnících akcie ve Spojených státech amerických vůči obyvatelstvu? A já už si ty čísla nepamatuju, jo, ale řekl nějaký číslo, to je 5-6%, 5-6%, no. Něco takové. Řekl, tak málo? Řekl, no, tak málo. A kolik je to tady v Londýně? A řekl číslo ještě menší. Mm-hmm. A kolik je to v Německu? Mm-hmm. A řekl, to myslím, že bylo kolem 3% v Německu. Mm-hmm. Řekl, no to jsem překvapený, to je hodně málo. A no a kolik to bude u vás? A já jsem říkal, no tak Londýn, co? Něco mezi, tak Amerika to asi nebude, tak něco mezi Německem a Londýnem. A on říkal, no to, jste strašný optimista, to já se s váma nebudu hádat, jo, to bude jak polovina toho Londýna, nebo polovina toho Německa, jo, prostě protože už je to dlouho, co byli lidi masírovaný režimem, který to vlastně popíral, že jo, který vedl lidi k tomu, aby dávali přednost hotovosti a ne akcím. No a tak jsem říkal, tak jo, tak dobře, tak bude jich teda překvapivě málo. No a teď přichází to ošklivé, na co on už se ptal v tom dávném roce, a on říkal, no a co bude s těma ostatníma? Já jsem říkal, no asi to prodaj. A on pokračoval a říkal, no a když to prodaj, tak jaký budou ceny? Nízký. No a co myslíte, budou vás ty lidi potom chválit? Já jsem říkal, tak už vám rozumím, no nebudou, protože když se skoro všichni rozhodnou to prodat, stlačí ceny na zlomky, inkasují malý peníze, vydělají na tom ti, kteří budou tak prozíraví a těch je málo, který to naopak skoupí, z těch budou multimiliardáři, to se taky stalo, a vzpomínka na celou tu akci, která byla motivována, já nevím, jak to říct, sociálně, rozdejme lidem majetek, no tak na konci máte, že skoro všichni ho prodali za malý ceny, nejsou spokojení a není to celý vnímáno jako sociálně zdařilý projekt. No vidíte, tak to máme asi konečně nějaký první téma, kde máme opravdu velmi polarizovaný názor. No tak to, no. Říkejte, já jsem teda zatím popisoval rozhovory z roku, myslím, že 92 nebo tak nějak, jo, takže... No. Povídejte. No jo, tak to je několik bodů, na který by se dalo navázat, nebo ve kterých bych... Vyberte ten nejprovokativnější, ať splníme zadání, ať je z toho hádka. Ten nejprovokativnější, no jo, tak já bych řekl, že ten nejprovokativnější asi je takovejhle. Za toho socialismu byl ten majetek v jakýmsi hypotetickým, no jo, hypotetickým, ne, ve faktickým společným vlastnictví. Všechno bylo všech. No všechno bylo všech a z toho se platili školy, policie, vzdělání, nemocnice, zdravotní péče a tak dál. Prostě to byl nějaký majetek, který produkoval nějakou hodnotu a tahle ta hodnota se prostě používala víceméně teda jo. Pro každýho. Takže když si to, ta hodnota je tak vždycky, nebo prostě tahle, ta hodnota je trošku taková otázka odhadu, protože ta, jestli si teď, já si nebudu pamatovat ty čísla přesně, ale ta hodnota byla, myslím, že ta účetní hodnota byla v řádu 4 bilionů korun nebo takového něco. To byla účetní hodnota, o který teda všichni, nebo aspoň tyhle ty neoliberální ekonomové tvrdí, že to prostě jsou fantastické čísla, protože to neodpovídalo realitě. Jiný ekonom, já myslím, že to byl, jestli si dobře vzpomínám, Milan Zelený dělal takovýhle odhad té hodnoty z opačného pohledu, jestli to znáte. Ten vycházel z toho, že tato ekonomika vyprodukuje nějakou hodnotu a na to, aby se vyprodukovala takhle velká hodnota, tak je potřeba takhle velká investice. Mm-hmm. A ty čísla si konec konců jako nebyly příliš vzdálený od sebe, bylo to v nějakém tomhletom řádu, jestli si dobře pamatuju, 4 bilionů korun. Já vám to rozporovat nebudu, byl nějaký balík. Což odpovídá, řekněme, v dnešních cenách asi tak 10 bilionům
korun nebo 15 bilionů. Vlastnil stát, to jest my všichni, jo? To znamená, na každého občana připadalo teda, jo, řekněme, jeden milion podílu na nějakém společném vlastnictví. Že jo? No. Dneska připadá na každého občana asi tak, já nevím, 250 000 podílu na státním dluhu. Jo? To já zrovna nebudu obhajovat, to vytváření toho dluhu, no, jo? No, v tom takže, se naštěstí shodneme. Takže řekněme, to je ten rozdíl nebo ten výsledek tý privatizace spočívá v tom, že v roce 89, řekněme, na jednoho občana připadalo zhruba 1 milion korun v dnešních cenách majetku a dneska na toho stejného občana připadá asi 250 000 dluhu korun. Že jo? Takže to je jeden výsledek. Ale druhý výsledek... Mají taky ale nějaký majetek, jo? Kdybyste dělal celkovou bilanci. No, to měli tenkrát taky. Ale i v těch podnicích mají nějaké účasti, jsou živnostníci. To není pravé průměrné číslo. Dobře. Jinak tahle ta představa, tak my, když jsme o tom tenkrát u nás mluvili, tak byla ta představa zhruba taková, jakou jste ji popsal. To znamená, tady je prostě ten majetek, který nemá majitele nebo nemá určitýho majitele, a takže se prostě tím touhletou formou rozdělí mezi lidi. No jo, no tak první problém nebo první bod k tomu je, že do té kuponové privatizace šlo, já nevím kolik, ale rozhodně méně než polovina toho státního majetku, že jo, ten zbytek nebo ty přibližně velký... polovina, myslím, že to bylo, jo. Já si to nepamatuju. No, ale rozhodně to nebylo tak, že by se ten majetek rozděloval tímhle způsobem mezi lidi, že jo. Všechen ne, to máte pravdu. No, takže to už je třeba další takovýhle... Ale zbytek se prodával, zmíním příklad, Škoda Mladá Boleslav prodá na Volkswagenu za hotové peníze, ze kterých se pak... A teďkon tahle ta představa vychází z toho, že skutečně všichni ty lidi, že skutečně těch 15 milionů lidí tehdejších, že všichni jsou posedlí tím, že teda budou investovat a majetky schromažďovat a dividendy a já nevím co. No jo, tak to je trošku taková projekce, že jo, to ty lidi, který ten svět tímhle způsobem vidějí, tak holce domnívají, že všichni ostatní, že to jsou hodnoty, které i ty všichni ostatní uznávají. Že ten příklad, který jsem vám zmiňoval, jasně ukazuje, máte pravdu, a to musím přiznat, že pro mě nepříjemné překvapení, že nebudou všichni chtít něco vlastnit, že nebudou chtít se o to starat, a to není jenom problém akcí, to je třeba problémy zemědělské půdy například, jo? Že sice dědeček a předkové se nadřeli, aby měli 20-hektarový statek a ty potomci k tomu nemají vůbec žádný vztah, jediné, co je napadá, to prodat. To máte pravdu, to tak opravdu je, ale přeci ta ústřední myšlenka, a tuším, že v té se teda neshodneme, je, že i ta menšina společnosti, která bude mít zájem se starat o akcie i o reálný majetek, se bude starat lépe než ten obrovský bezejmenný stát, ve kterém vlastně, že byla řada vtipů, která to popisovala, ale že to je neproduktivní, že prostě stát se o ten majetek stará špatně, že by ten majetek v rukách těch části, která se chce starat, produkoval víc a přinášel celý společnosti větší prospěch, než když je to ten celý stát. Tohle to byla ústřední myšlenka privatizace, kterou... No, základ té neoliberální ideologie. Já tuhle myšlenku sdílím a dokonce si myslím, že 90. léta, kdy se tohle praktikovalo, byla úspěšná, že Česká republika byla nejúspěšnější v ekonomickém vývoji, že se prostě ukázalo, že ta nová pečující část společnosti, byť mezi něma byli samozřejmě podvodníci, zloději a tak dále, to je vždycky v každé společnosti, ty byly i mezi těma státníma úředníkama, takže se ukázalo na vývoji společnosti, že tahle myšlenka byla správná a že ti noví majitelé se postarali lépe než ten stát v 90. letech. A musím říct, že teď s jistou nelibostí sleduju, že vlastně se to vrací zpátky. Vrací se to k tomu, že vládci Prahy chtějí státní podniky, chtějí, nebo městský podniky, chtějí městskou výstavbu bytů. Prostě vrací se to směrem k tomu,
že ta veliká entita, jedno jestli je to stát nebo město Praha, budou lepší hospodáři než ti jednotliví podnikatelé, developři a tak dále. To je, myslím, charakteristické teď. Mimochodem, když jsem si četl ten váš text, ale já nechci se od toho tématu odpoutávat, jenom chci avizovat, že tady je ještě jedna pro mě skvělá věta a ta zní: 3% obyvatel byla rovnou pro zrušení socialistického a zavedení kapitalistického zřízení. Já jsem to nikdy neuměl kvantifikovat, vy tady píšete 3, věřím tomu, že máte pravdu. Já jsem nedávno někde říkal, že bych rád dělal průzkum na Václavském náměstí 20. listopadu 89 a ptal se těch lidí: chcete za prezidenta Dubčeka nebo Havla? Chcete návrat k socialismu s lidskou tváří nebo chcete kapitalismus? Co je vlastně cílem té, babička by řekla, převratu, teda když ne revoluce? No a já jsem se odvážil vyslovovat hypotézu, že si myslím, že by tam těch s tím reálným socialismem jako s vizí bylo víc než, nebo mnohem víc než těch, co by řeklo kapitalismus. A že se nemůžeme moc divit tomu, co vidíme dneska na politické scéně, že posledních, teď nevím, jestli 8 nebo 10 let, je naprosto jasné, že nás řídí reformní komunisté svým přesvědčením a směřují k návratu uspořádání státu, aby byl to spíš stát s tím reformním socialismem než s kapitalismem. Ten zdroj té informace je studie z roku 90, nebo výzkum z roku 90, ty autoři jsou Dragoslav Slejška a Jan Herzmann. Takže je to skoro... Jmenuje se to sondy do veřejného mínění a výsledek bylo 45% pro socialismus. Krásné. 47 něco mezi socialismem a kapitalismem. Krásné. A 3% chtěla kapitalismus. Já moc děkuju, to je skvělý, já jsem to nikdy nečet, to je perfektní zjištění, který je vlastně jenom chviličku po tom Václavském náměstí, že jo, to je... To je vlastně průzkum, který odpovídá tomu Václavskému náměstí. Já si to zkusím zapamatovat, říkal jste 45... Já vám to, když tak pošlu... 45 socialismus? 45% pro socialismus, 47 něco mezi to a 3% ono. Kapitalismus. Takže 47 jsou reformní komunisté a 3 jsou kapitalisté, tak to máme kolik, to je 15:1, asi tak. Já bych se ale teď docela rád vrátil k ano, tomu... Klidně. K tomu neoliberálnímu, no... Tak, řekněme to první, čím bych začal, je, jak se to vyvinulo. No, hru Monopoly znáte, že jo? A takže tam v každém kole vlastně přibývá oběhový kapitál, protože v každém kole dostanete nějaký peníze navíc. A prostě končí to tím, že veškerý majetek, veškerý kapitál se teda soustředí u jednoho jediného hráče a ty ostatní odpadly. Tohle je model kapitalismu. Takhle funguje kapitalismus a takhle samozřejmě fungovala kuponová privatizace a takhle funguje teď kapitalismus v tom globálním rozměru, nemyslím tím teď jenom český nebo a vy víte, jak zabránit tomu nahromadění u malé skupiny? No, tak ten, ale to bychom se mohli třeba někdy udělat takovouhle diskuzi, řekněme takovou ideologickou, teďko ne zrovna k 90. roku, protože... No to je problém dneska, že jo? Já s váma úplně souhlasím, že se dneska ukazuje, že to nahromadění už je škodlivý, že se v podstatě vylidňuje střední stav, že najednou se ze společnosti stávají hrstka oligarchů a samí zaměstnanci. A samí zaměstnanci a ještě k tomu je jich hodně zaměstnanců státu. A co mě teda ze všeho nejvíc děsí, oligarchové odhalili, že nejlépe se podniká pod hlavičkou státu. To znamená, zakázky od státu jsou to nejlepší. Snaží se ten stát řídit, to dokonce se s tím už dneska i chlubí, že oligarchové řídí stát. A kdybyste věděl, co proti tomu, tak bych byl velice rád, protože to nevidím moc dobře. To nedopadne tak dobře. Tak to se ne...
To se zase, to máme zase, někde se sejdeme teda v nějakým okamžiku. No jo, tak, ale já bych se přesto ještě vrátil k těmhle s těm tézím z těch 90. let o tom, že stát je nejhorší hospodář a tak dál. No tak na jednu stranu máte porovnatelný, nebo jako k porovnání se nabízí například zdravotnictví, že jo. Dá se porovnávat zdravotní systém ve Spojených státech, v Kanadě, v Evropě, na Tajvanu. Mm-hmm. V těch Spojených státech je celý založený na privátním. Ano, bezpovinného pojištění, řekněme. Bezpovinné, ano. A myslím, že třeba i v Itálii. Mám takový dojem, že mi někdo říkal. No, nevím. Ne, ta Evropa je, v Evropě je těch modelů celá řada, ale já myslím, že v každé té zemi je nějaký ten základ toho solidárního. No tak, když teda to vememe jenom čistě v rámci peněz, tak ve Spojených státech vydá průměrný občan nebo v průměru občan něco kolem 10 000 dolarů ročně na zdravotnictví. Jo. V tom je na jednu stranu opravdu špičková, já nevím co, zdravotní péče. A na druhou stranu asi 40% občanů, kteří tuhle péči nemají, protože nejsou zdravotně pojištění. A to, že pokud skutečně vážně onemocníte, tak je to pro vás cesta prostě do bankrotu. Já vám můžu k tomu, no, povídejte, ještě, já vám pak řeknu příklad. Existuje, řekněme, jeden model, kanadský a nebo evropský, oni vyjdou tak zhruba na stejno. To jsou modely, které jsou založeny na tomhle solidárním principu, to znamená, tou či onou formou je prostě, se všichni účastní na tom, že dávají peníze, solidárně peníze na zdravotní péči a ty, kteří jsou potřební, z toho čerpají. To je, řekněme, Německo a Kanada je zhruba 5 000 dolarů ročně vydává na zdravotnictví a to zdravotnictví zahrnuje všechny a rozhodně se nedá říct, že by bylo na špatný úrovni. Takže v podstatě stojí polovinu toho, co to americký soukromý zdravotnictví. Že jo. Pak existuje ještě tajvanský model, kde to zdravotnictví stojí asi 1500 dolarů na osobu ročně. Takže to je, řekněme, konkrétně teďkon nějaký čísla k tomu, jestli stát je nejhorší hospodář a jestli privátní hospodářství je to lepší. Ale já jsem očekával, že se tam chytíte zejména teda jedný věty, nebo si, možná dvakrát ji tam uvádím. A sice, že ta česká ekonomika samozřejmě roste a životní úroveň roste a tak dál, ale že nicméně je dneska vzdálenější od středoevropského, nebo prostě od nějakého toho průměru Evropy, než byla v těch 80. letech. Že jestliže to berete podle absolutních čísel, tak prostě ta ekonomika roste, konec konců s pár kolísáníma roste vždycky průběžně pořád. Ale když si vezmeme jako srovnání tu Evropu, nebo prostě takový ty vyspělý evropský země, tak jsou ty 90. léta ten nejhorší propad, ke kterému v dějinách samostatnosti došlo, a to včetně krize z 30. let. A to jsem čekal, že tohle to bude teda, že s tím budete živě nesouhlasit. Já myslím, že to musíte rozdělit do více etap. Že po roce 89 a po začátku těch reforem došlo k propadu, považuji za jisté a logické, prostě proto, že ta rychlá změna, vy teda kritizujete to, že neměly ty změny být tak rychlý, já si myslím, že to byla přednost, ta rychlá změna nemůže způsobit nic jiného než propad.
Ale potom se ta ekonomika začala rychle zpamatovávat z toho propadu. Zhruba po roce 2000, po dalších 10 letech. A následovalo období rychlého růstu, kdy, a to teď nemám podklady, abych s váma polemizoval, já si myslím, že to bylo vykompenzováno, ten propad. Ale nemám čísla, tak nebudu to tvrdit. Jinými slovy, ty rychlé reformy, to bylo něco jako investice, které potom přinesly výsledky. A Česká republika, a to jsem někde viděl čísla, když se takhle na to podíváte v těchto rozfázování, tak Česká republika byla určitě nejúspěšnější ve srovnání s Polskem, Maďarskem, Slovenskem a ostatními zeměmi, které měly stejný začátek. Jinými slovy, kdybych to vyhodnotil, řekl bych, nikdy nic není dokonalý, můžete tomu leco zvyčítat, ale nikdo to tady v tom prostředí neudělal lépe. To je moje přesvědčení. No. Mně se teď vybavuje, víte, ono se to zpětně velice, velice špatně hodnotí. Já když jsem někdy v polovině 90. let, to vypadalo, že odcházím z politiky, tak mě jeden známý říkal, raduj se. A já jsem se divil, pak jsem teda neodešel a vrátil jsem se do ní. A on mi říkal, já ti budu vyprávět pohádku. V pralese žijící kmen přišel o svá loviště požárem a teď se tam ty náčelníci raději, co dál. A jeden říká na poušť, druhý říká do hor. A teď samozřejmě vždycky umíte vyjmenovat, jaká je obtíže tam budou, kolik lidí nepřejde tu poušť nebo nepřejdou ty hory. Vyhraje to ten, co říká, každý si najde kus klády, naskáčeme do řeky, popojedeme na nová loviště. To udělají, samozřejmě ze 100 lidí 3 utonou, to znamená, jsou tam prokazatelné ztráty, nicméně, jakmile se tam rozkoukají na těch nových lovištích, tak je velká oslava. Ty, co to vymysleli, jsou oslavováni, hrdinové, paráda. Ale jak běží čas, a v tom je ten příklad k dnešku, tak přibývají, že říkají, no jo, ale naše stará babička se utopila a tady dvě malé děti taky a to vůbec nejsou žádný hrdinové. No a ten kamarád tenkrát říkal, buď rád, že tě to vyplivlo, budete rádi, když budete moct jenom odejít. Někteří to odskáčou mnohem hůř, ale jednou vnukové, víte, ty to vyhodnotěj a řeknou, ty, co vymysleli tu řeku, to byl dobrý nápad. Já tím chci říct, určitě k tomu můžou být výhrady, ale ve srovnání s ostatními zeměmi to dopadlo dobře. Dneska bohužel žijeme ve fázi, kdy převládá i ta kritika. Já teď zrovna s několika kamarády přemýšlíme o tom, co dál v politice, tak jsem těm kamarádům říkal, přihlaste se právě k těm 90. letům, přestože je všichni kritizujou, prostě proto, že v té 30-leté historii to bylo to radostné období, kdy to někam směřovalo k lepším zítřkům a byl ze dne na den vidět pokrok. A nevím, jestli to udělají, já jim to radím. Vidím, že představitelů opačného názoru je hodně. Nebude to snadný, ale moje, já bych skoro řekl, to ani tak nevyplývá z čísel, jo? To vyplývá z pocitu. Moje přesvědčení je, že ta 90. léta bylo to radostné období. Teď by se dal mluvit o tom, nebo si poslechnout ty, pro který nebylo. Ty, pro který nebylo? No, tak... Víte ty ale pocity? Já, ale teď tohle je graf, kterým musím říct, že tím matu opravdu jako ekonomy. Co tam píšete, teda malujete? Nepíše, nemaluju, to jsou prostě čísla, tak jak vycházejí. HDP na hlavu v poměru k E12, čili relativní tohle stav. Tohle je, ta stovka, to je, řekněme, západoevropský průměr. Ke komu se přirovnáváme, jo? Ke kterému, ano, relace k tomu. A jo. Je to teda od roku 1900, prostě v podstatě od začátku samostatnosti. Jo. A ty poslední čísla byly, myslím, 2013 nebo 15 nebo tak nějak. Ten projekt se jmenuje Madison Project a je to projekt jedné holandské univerzity a
dává dohromady čísla hrubý domácí produkt na hlavu. Ještě mi pomůžte rozlišit bledě modré. Od roku asi 1000, jestli se nepletu, do současnosti za všechny země. Takže já jsem si z toho vytáhnul. Bledě modrá jsou E12? Ne, to je E12 je tahle stalinka, ta nulová, nebo ta stovková. Ano, jo? A Česká republika je teda tady ta... Česká republika, tady začínají rozlišovat mezi Českem a Slovenskem, mezi Českem a Československem už teda dřív, ale tady někde dochází k tomu 89. 8, ano. Tady ano. Dochází, tady tohle teda je ta... Je ta linie, že jo? Ano, a tam ano. Potom takhle probíhá Slovensko, takhle probíhá Česko. No ale teda... To bledě modrý je Česko a to zelený je Slovensko a to tmavě modrý je v přepočtu na celý Československo. Tak zaprvé si všimněte, že ten pokles, který tady máte zachycený, začíná v roce, vidím-li dobře, 80 kolik? 2-3, jo? Už v roce 82-3. To je pravda. 85 bylo asi takto. A pak to klesá až do roku 98... 98, 99, tak někde, jo, ne, víc, 2000. No, a pak, zhruba od roku a pak 2000 je růst. Se vrací zpátky. No. Jenomže v těch 80. letech, a je to srovnání k tomu je Německo a Rakousko, a když se podíváte, ta černá je Rakousko, tak v těch 80. letech v podstatě ty Čechy a to Rakousko, na tom nebyl velký rozdíl mezi nimi, jo. No, když ale jenom to, český země. To, teda. Co jsem říkal, je přesně pravda. A to, co začíná od roku, ano. To, co začíná teda tou revolucí, od který se nám to všechno začalo dařit líp, tak to je tady, to prostě to Rakousko jede nahoru a dneska je nad tím průměrem, nad tím evropským průměrem a to Česko je teda hluboký propad a je daleko dál tomu evropskému průměru, než bylo v těch 80. letech. Já vím, že to je hypotetická otázka nebo námitka. A víte, kde bychom byli, kdyby ty reformy na počátku těch 90. let nebyly provedeny? To se takhle nedá říct. No. Ale kdybychom udělali takovou jednoduchou extrapolaci, tak ještě mnohem to hůř. To můžete ve kterýmkoliv okamžiku udělat třeba tadyhle extrapolaci. Ne, nemůžete. Tady... Ale máte srovnání, máte srovnání s Čínou, k tomuhle razantnímu, k té šokové terapii nedošlo a kde došlo teda k nějakému postupnému přechodu, že jo. Já jsem v té první verzi tohohle z toho grafu v nějakým jiném článku mám ještě uvedeno taky tu křivku Číny a mám tam uveden a používám tam obrat, že těmhle s těm argumentům se ze široka usmívá čínská křivka. Protože ta běží skutečně takhle jako docela plynule nahoru bez velkých zlomů. Já s váma sdílím obdiv k ekonomickému vývoji Číny, určitě. Je ale potřeba říct, že to začal, myslím, Deng Xiaoping někdy kolem roku 75, odhaduju, tak nějak. Takže po smrti Maovi, tam se našel kapitalisticky smýšlející komunista, který udělal ekonomické reformy, ale ještě k tomu potřeba dodat, ten se teda tady u nás nenašel, to je důležitý, já bych jako pamětník mohl zalitovat a toho opravdu hořce lituju. Škoda, že nám Moskva nedovolila udělat reformy v 68. Škoda, bylo mnoho pamětníků, který by si to normální hospodaření se soukromýma živnostma a tak dále ještě pamatovali. Ono v roce 89 už bohužel tam byl generační problém, kdy mnoho těch si to pamatovalo, už nežilo. Takže osvíceného komunistu v roce 68 jsme sice měli, ale nebylo nám to dovoleno. Čína to udělala v 70. letech, dneska z toho žije a nevím, jestli už je nebo brzo bude ekonomickou velmocí číslo 1. Ale přece v Číně je problém, na který si mnoho lidí stěžuje. Tam je zajímavá kombinace kapitalistické ekonomiky a komunistického nebo socialistického režimu, to znamená, nebyla tam změněna vedoucí role komunistické strany. Byl jsem tam, tak vím, že většině to nevadí, protože vidí tu ekonomickou prosperitu a jsou zvyklí na staré dobré čínské císařství, tak se s tím docela dobře vypořádávají. Tady u nás si myslím, že podobný model reform nepřicházel v úvahu a že ty
čínský z toho 75. dneska vedou k jasnému ekonomickému růstu Číny. Teda... No, vaše otázka byla, nebo vaše úvaha byla, co by se bylo stalo, kdyby jsme neprošli tou šokovou terapii, jak by se to bylo vyvíjelo. No tak on ten graf... No tak jednak tady byly dvě koncepce, že jo? Víte, ten graf je dost nesmlouvavý, jo? Ono nebejí těch referent, tak to vypadá nějak takhle. Ta podstatná část toho, co ukazujete, je právě ta šoková terapie. Ale vaše otázka byla, jak by se to bývalo vyvíjelo, kdyby to nešlo tou šokovou terapií, že jo? Nemůžeme dost dohromady, můžeme těžko mluvit o tom, co by bylo, kdyby. Nevíme, ne, já vám to nemůžu rozporovat, můžeme akorát konstatovat, že v tom 90. roce existovaly dva koncepty. Ten jeden byl poměrně dlouho připravovaný už předtím. To byl ten proces, ta koncepce toho postupného přechodu těch národních podniků na tržní podmínky a podmínky pro vznik nových podniků, soukromých podniků a tak dál. Ten byl v podstatě, přestože pro tuhle tu verzi byla asi tak většina tehdejších odborníků, tak prostě ten byl zcela vytlačený v průběhu toho, řekněme, první poloviny 90. roku ve veřejném mínění a médiích prostě byl odepsaný. Takže to říkám, že existovaly dvě varianty. Když jste teď navazoval na ten 68., tak ten 68. konec konců byla tahle ta varianta toho přechodu na tržní hospodářství. A potom další, podle čeho můžeme usuzovat, co jsem uvedl, je ta Čína, kde ten přechod z toho státního na to tržní hospodářství, anebo koexistence státního a tržního hospodářství, se ukázalo prostě tam, že k žádným takovýmhle propadům nedošlo, to je prostě plynulej a řekl bych, v dějinách lidstva zcela ojedinělej na tu dobu a na ten postup zcela ojedinělej hospodářský vzestup. Já se to pokusím shrnout tak, jak já to vidím. Váš graf jasně říká, že propad začal 1983-84, to znamená v hlubokém socialismu. Ano, obrat směrem zpátky začal někdy kolem roku 98-99, 2000, nicméně ten graf jasně ukazuje, že ty reformy obrat přinesly, reformy 90. let, a vy k tomu vyslovujete logickou hypotézu, mohlo to být mnohem lepší, mohlo se to vracet rychleji a dříve, ano, s tím se nedá polemizovat, to můžu znova říkat ten příklad. Dneska u ohně říkají náčelníci, měli jsme jít na tu poušť, nebo měli jsme jít do těch hor, to jsou kdyby, které se nedají zpochybnit. Ten graf ukazuje, reformy výsledek přinesly a že se na to dá namítat, mohlo to být lepší a rychlejší. Nemůžu to vyvrátit. No jo, tak ten příslib vlastně v tom 90. roce a ten příslib té šokové terapie bylo, tohle to bude rychlej propad a pak se rychle zpamatujeme a dosáhneme a přiblížíme se té Evropě. Že jo? Ten faktický výsledek je, že jsme se od té Evropy od té doby dost podstatně vzdálili. Že jo? Nemáte tyhle grafy pro ty země, jako je Polsko, Maďarsko? Já jsem o tom uvažoval, když jste o tom mluvil, ale ty čísla prostě mám, takže tam stačí doplnit křivky, já vám to můžu poslat. Já bych docela rád viděl, jestli že ve srovnání s nima... Já se domnívám, že, ale nevím to, jednou jsem tam přidal Polsko teda, ten průběh byl podobný, ale jako u Československa, ale já se domnívám teda, že ten rozdíl mezi, řekněme, mezi Polskem a Českem se spíš snižuje, než zvětšuje. Ostatně tady máte ten rozdíl mezi Slovenskem a Českem. Mm-hmm. To Slovensko tendenčně teda dohání tu Českou republiku, že jo? Mm-hmm. Tak to založili dědečkové v roce 1918. Tak já bych vám poděkoval, přál bych si, jestli naš se uvidíme příště, jestli byste nemohl přijít s nějakýma nápadama, jak to udělat, aby nezbylo 20 oligarchů a zbytek zaměstnanců. Jestli máte nějaký nápady, já se budu hlásit k tomu, že tomu bychom se měli pokusit zabránit a něco s tím udělat. Aspoň přijít s nápadama, víte? Aspoň říct, víme, jak trošku, na to. To je trošku ten problém, který se netýká teda zdaleka jenom Česka. Ještě v těch
v 60. a i v těch 80. letech ještě existovala tahle ta vize. Mm-hmm. Ještě pořád nějak platilo takový to, že ten svobodný trh a demokracie a lidský práva, já nevím co, že to je prostě jeden takový jako celek, takže to byla ta vize toho, co chceme, že jo. Od té doby mezi tím jsme zjistili, že to jsou prostě úplně rozdílné věci, které spolu náhodně můžou, náhodně můžou korelovat nebo koexistovat, ale že lidský práva a hospodářství a že prostě to jsou věci, které zdaleka nejsou takhle jednoduché, že by teda spolu šly dohromady, naopak. A demokracie, takže ten problém, který má nejen Česká republika, ale který vnímám prostě jako opravdu problém západní kultury, je, že žádná taková vize, kterou byste rád slyšel a který byste se rád připojil, není, že? To není, všechny věci vy jste jsou... zmiňoval Čínu, já jako vnější pozorovatel mám obavu, že tam probíhá to tež. My jsme, no jo, tak ta čínská kultura je principiálně založená na kolektivních hodnotách, což jsou věci, které jsou pro nás jako... řekněme, těžko stravitelný, ale pro ně jsou samozřejmé to přizpůsobení se kolektivu. To, ale dochází tam k soustředěvání majetku v rukách menšin. Jo, to určitě. A teda mluvme o tom posledním vývoji. Že jo. Zatímco ta západní civilizace nebo západní kultura je založená na individuálních hodnotách v naprostém extrému, teda ty Spojené státy, takže to jsou prostě věci, které se těžko shodnou, protože každá ta strana vidí tu protistranu, vidí jako něco nepředstavitelného, jako něco, co prostě je zcela mimo chápání, logiku, morálku nebo cokoliv takového. Že jo? Ten totální egoismus, na kterým je založená ta Amerika, je pro ty Číňany naprosto nepřijatelný a pro nás je zase naprosto nepřijatelný tohleto podřízení se tomu kolektivním hodnotám. Ta Evropa je tak trošku mezi tím, že jo. Takže někde prostě tohle je takový nějaký to východisko, bych řekl, najít tu rovnováhu mezi tím individuálním a tím kolektivním. A když říkáte, že teď pociťujete tenhle ten přesun zase zpátky k tomu státnímu, nebo k tomu prostě k tomu... U nás tady v Čechách. No, nejenom. Jo. Nejenom. Jo, nejenom. Když si vezmete poslední Foreign Affairs, tak jsou věnovaný kritice kapitalismu. Tam jsou z pěti příspěvků jsou čtyři, byste označil jako naprosto levicový teda, jo? To není jenom u nás, ale je to tak, jak jste to popisoval, prostě tyhle ty výkyvy, tak ty v těch Spojených státech v podstatě od konce 70. nebo v průběhu 80. let teda je tenhle ten výkyv prostě k tomu extrémnímu egoismu, extrémnímu individualismu, že jo? A od té doby a ta Evropa se tomu tak nějak do velké míry taky přizpůsobila. Takže teď je prostě to zjištění, že takhle to nefunguje a že teda ty kolektivní hodnoty taky mají svoji hodnotu. Že a bude to pokračovat, dokud se nezjistí, že to taky nefunguje. No, jinak potom ještě z těch hodnotových orientací já jsem se ohrazoval, že nejsem sociální demokrat a citoval jsem ten název toho článku Leška Kolakovského, jak být liberálně konzervativním socialistou. To jsou ty tři hodnotové orientace francouzské revoluce. Jo? Rovnost, to já bych se teda zřadil k sociálně cítícím liberálním konzervativcům. Ale tak jestliže tyhle ty tři hodnoty, kolem kterých se vytvořily ty strany politické, že jo, ty levicové, které jsou teda pro tu egalité, a ty konzervativní, které jsou pro to bratrství, že jo, fraternité, a ty liberální, tak bych řekl, že to, co jsme nějak si vyzkoušeli, je, že zdůrazněvat, nebo prostě jestliže převáží jeden z těch tří prvků, tak je to vždycky špatně.
a že teda to, co je potřeba, nebo to, to co dává smysl, je hledat nějakou rovnováhu mezi těmhle s těma třema prvkama. Ja. A takže to jsou ale takový úplně obecný, jenom úplně obecný věci, jako konkrétně říct dneska, co by mělo být to východisko, to nevím o tom, že by někdo byl schopný, nebo že by nějaká taková kompaktní shrnutí, že by existovalo a vize. No. Tak já se samozřejmě těším na to, jestli ještě dožiju návratu kivadla. Ta dnešní jeho pozice se mi nelíbí a ten směr pohybu taky ne, ale už to snad bude na doraz a pak se to pojede zpátky. Já vám velice děkuji, bylo to s váma příjemné. Já vám taky. A příště na shledanou. Těšilo mě velice.